Amigos, zdra jsme chytli nás u dalšího let's play ze hry Eutraxomator 2 a nevím, kolikátý je to opět díl, ale vím, že jsme, tuším, že minulý díl jeli z Polska někam tam, kde jsme teď, ale já nevím, kde jsme teď, takže se podíváme, kde jsme teď a jeli jsme z Polska do... Jo, dobře, takže jsme pořád v Polsku, jeli jsme... Tyjo, odkač. Z Poznaně jsme jeli do Lublině a z Lublině bychom se mohli konečně vyhrabat z Polska, pokud to nezabere nějakou delší cestu. Pokusíme se o to a jdeme na to. Takže cena za vzdálenost, jasně, Lublin do Vien. Vien, to je Cín, že jo, myslím. Nebo do Budapeště, což je Maďarsko. Nebo můžeme do, no to ne, to... Nebo do Německa, to je celkem dlouhá. Nebo do Brna. Abych docela jel do Brna, tyjo. Docela bych tam zavítal. Zavítal bych tam docela do Brn, do Brna, do Brněčka. I když to máme podle ceny za vzdálenost, ale jako sice za tohle nedostaneme tak velkou, jakoby, že to řeknu, byl odměnu za vzdálenost, nebo prostě peníze za vzdálenost, ale já si myslím, že to můžeme vzít. Takže pojedeme do Brna a nemáme to ani nějak daleko, tady tak, paráda, podívám se, jestli mi něco tam nejede, jo, teď tam něco jede a tam nic nejede, tam nic nejede, takže potom na autě můžeme jet, parádně, dobré, tak a máme to v pohodě, dobrý, teď tady půjde doleva samozřejmě, počkáme si na červenou. Teda spíše na zelenou. Tak, tady si vezmu zakázku. A jdeme na to. Takže z Lublině do Brna. Vezmeme si tady náklad. Hezky si pro něj zacouváme. Tak, dobré. Jaj! Dobré, tak doufám, že už teď jsme o něj. Ne, nepoškodil jsme ho. Dobré, tak teď pojedeme na místo určení, což je Brno. Do České republiky, paráda. Tak doufám, že to bude v pohodě a nebudeme moc failit. O, sakra, tak teď jsem tam mám neboural vozeť. Nebo spíše škrtnu vozeť toho, té firmy, toho baráku. A ten barák patří té firmě, že jo? Tak, ne. Dobře, v pohodě, dobrý. Úplně přesně akorát. Tak to je v pohodě. Tak, ale já jsem si podívat, jak mi to... dobrý, už můžeme jet. A jedem doleva, takže dáme levý blinker, jak jinak, že jo? Ne, tyva, dám... Jedem doleva, dáme pravý blinker třeba, nebudem dávat žádný, že? Tak... Teď dáme doprava. Jedem doprava, tak, a už budeme konečně mimo město. A až budeme mimo město, tak to pořádně rozjedeme. Jaj, a já jsem se nekoukal, kolik mi váží ten náklad. Oh, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl F6. 23 tun, no tak to moc nebudeme rozjíždět. Protože s 23 tunama toho moc nezmůžeme. A já se podívám, za dlouho je benzínka. No, oh, za chvilku, dobrý, tak natankujeme na té benzínce. To je v pohodě. Slyším nějaký divný zvuky venku, ale to vůbec nevadí, to nám vůbec nezabrňuje v tom, aby jsme mohli v pohodě řídit. Ahoj. Ahoj. Tak. Dobré. No, krásná cesta. Ahoj. No jo. Tak, teď jsme tady někde u vesnice, jakoby, ne u vesnice, ale teď už jsme jako někde na vesnici to vypadá, že tady jsou takovýhle ty, prostě, že tady jsou ty pole a tak dále. Neříkám, že samozřejmě v Praze třeba nebo v nějakých větších městech nemůžou být pole. Ale myslím si, že to je spíš záležitost více, záležitost dědiny neboli vesnice, než aby to byla záležitost Prahy. Přece v centru nebude pole, že jo. Jako jo, tam, tady kde bydlím, sakra, to nějak přejíždím dneska. Tak. No. Dobré, tak dáme Erko. Ne, Téčko, ne. Erko, ne. Erko, a natankujeme. Paráda, už máme natankováno a můžeme jít dále. Tak jo, je, to jsem nechtěl, takhle jsem to chtěl, tak.
nic nám tam nejede, nic nám tam nejede, tak můžeme v klidu odbočit a nemusíme to řešit. Dobré, tak tady půjdeme kousek rovně a opět použijeme blinker doleva. Jako bychom těch blinkerů dneska neměli už dost. Tak, tady a teď o chvilku ještě podříme, protože teď opět pojedeme doleva. Sice bych měl brzdit, ale já to švihnu takhle trošku i přes ten protisměr, abych nemusel brzdit. Protože kdybych brzdil, tak to už potom třeba ani nerozjedu. Ne, to zase ne, to zase ne, zase tak slabý táč nemám, ale myslím si, že by to možná bylo i horší potom. Ale před náma jede tamto, jak se to jmenuje, nákladňák, který má náklad a veze auta. Hádám, že je veze Škody, protože nikdy jsem neviděl v Euro Truck Simulatoru, že by nějaký nákladňák vez jiný auta než Škody, koukejte. No jasně, že Škody. Jak jinak, dobře, tak. Je, já bych tady neměl správně předjíždět, ale tak teď už je to jedno, že jo. Teď už nám pokud dát nemůžou. A dneska se jede docela ladně, docela v pohodě, abych se to měl uložit radši. když to takhle říkám, tak bych se to měl radši uložit, protože se znám, jak někdy dokážu být neschopný a prostě bourat na každém rohu. Pojedeme přes dálnici. Jo, tady pojedeme docela delší cestu přes dálnici. Dobré, tak to je v pohodě. Okolo Ostravy pojedeme, tak Ostravu bychom si taky mohli rovnou odemknout. Dá se říct. To bychom mohli, protože by to... No, to bychom mohli. Protože jestli si ji odemkneme, tak potom můžeme třeba brát jet z Brna do Ostravy a v Ostravě vzít zakázku. Nějakou kratší, protože, že jo, až jdeme do Brna. No, uvidíme samozřejmě podle zakázek, jaký budou v Brně, ale jsem to myslel tak, že v příštím díle, že až jdeme do Brna, to bychom si mohli vzít zakázku z Ostravy, potom bychom dojeli z Brna do Ostravy a vzali si zakázku v Ostravě a z Ostravy bychom jeli někam na místo určení. Tak, to je zamotaný, co? Taky se v tom trošku už nevyznám. Ale to vůbec nevadí. Máme benzín na kolik? Na 1500 kiláků, tak to je hodně v pohodě. To je hodně dobré. Tak, tady je parking, to nepotřebujeme. Nic tady nejede. A on odbočuje, neodbočuj. Ty blá, teď nás mám sejmul. Samozřejmě za to mohl on, že jo, kdo jiný, já za to nemůžu. On si měl dávat pozor, co mu tam jede do cesty. Ne, já za nic nemůžu. To přece všichni víme, že já za nic nemůžu. A kdo říká, že jo, tak nemá pravdu. Tak, tady si odbočím opět. Ježiši, ale těch odbočů fakt dneska je nějak hodně. Čekat, schválně, kolik jich ještě bude, jo? Tady jeden. Dva, tři. Čtyři. No dobře, tak to není zas tolik. Ale zatím jsme měli teda v prvních kolik plus minus 10 minutách videa jsme měli víc odboček, než budeme mít v celém díle. Nebo pozbytek dílu spíše. Spíš takhle to řeknu. Tak, no a je docela tma. Takže se dosvítíme na jeden. Dálkový nebudu dávat, protože bych za to mohl, počkej, za co mám pokutu? Za co jsem dostal pokutu? 13 000, myslím, že je pokuta za jízdu na červenou, ne? Auto já jsem nejel. Já jsem dostal za něco pokutu. Jsem měl nějakých 396 000, že jo, myslím. Ahoj. No, 10 000 za nabourání. Myslím, že 5 000 za jízdu proti směru. Co tam ještě je za pokuty? Nabourání, jo, to už jsem říkal, to je 10 000. No, co tam ještě je? No, myslím, že jenom potom ta pokuta za jízdu na červenou a to je 13 000, ale já jsem nejel na červenou. Jestli jo, tak o tom fakt nevím. Třeba jsem se ani nevšiml, že tam byl semafor, co já vím, že jo, ale to bych si všiml, sakra, to mi neříkejte. Tak dobré, no, tak nebudem to radši řešit, protože kdybychom to řešili, nebo spíše kdybych já to řešil, tak bych sem se dostal do nějaké zapeklité situace a to samozřejmě nikdo nechceme. Potřebuji se poškrát na zádech, což je docela špatné, ale to vůbec nevadí. Tak, myslím, že bychom to mohli projet, ale ne, tam je potom prudká zatáčka, takže projíždět benzínku před prudkou zatáčkou je špatný nápad, takže vyškrtnu to. Tak. Dobré.
A teď bychom mohli trošku nabrat na rychlosti, protože teď tady dlouho pojedeme rovně. A doufám, že to nebude jen do kopce trošku mírně, jak jedem teď, protože teď jedem mírně do kopce, nevím, jestli to je poznat, jakoby, ale teď jedem trošku mírně do kopce. A jestli teď pojedem trošku mírně z kopce, tak bychom mohli nabrat trošku rychlost. A nemuseli bychom potom být tak pomalý. To dává docela smysl a je to docela logický, že když nabereme rychlost, tak nebudeme tak pomalý, že jo. Než když tu rychlost nenabereme. To je docela logická věta, jako si myslím. Tak, jak je tady ta prudká? Jak je tady ta zatáčka prudká, jsem chtěl říct. Jo, to nebylo tak hrozný, doufám, že tady nic nejede, dobrý, nic tady nejede. Jsem se kouknul docela brzo, jako já už jsem byl v protisměru a koukal jsem se, jestli tam něco nejede, to je paráda. Ahoj. Dobrý. Tak. No jo, už máme za sebou 150 km nebo 140. Něco z toho prostě. Tak nějak si myslím, že těch... No, myslím, že nějakých 140 spíš. No, teď už to tady kecám, tak těch 150. No a už budeme na dálnici, to ubíhá docela rychle. Tak to je paráda, tam to trošku víc rozjedem, ale ne, než si stěžuju, jako jedeme 141 km v hodině, což určitě není vůbec špatné. Ale tady bych měl zpomalit. Jo, dobrý zákazník mi vynahradil to, že jsem přišel 13 000, ani nevím za co. Protože mi vydělal 18 000. Tak, to tady tudy vezmu a... No, samozřejmě kudy jinudy, že jo? A tady bychom taky mohli nabrat trošku rychlost, abychom byli rychlejší, že jo? Jak jinak. Abychom nebyli tak pomalí, že jo? Tak, vidím tam, že tam nic nejede, tak dám blinker a už jsme zařazení v pruhu. A teď bychom mohli nabrat tu rychlost, jako kdybychom najeli teď do kopce. No, a kdyby mě to auto poslouchalo a fakt jakože by nabralo rychlost, tak by to bylo celkem fajn, no. Už nabírá rychlost. Už nabral rychlost o 1 km. O 2 dokonce, paráda, o 3, no jo. Tak co? Abych sem toho objevil, tak já jdu na benzínku, nic tam nebudu dělat, nebojte. Zajdlo jsem se za 8 hodin, budu tam za 5 hodin, takže až přijedu, tak se vyspíme. Abychom do příštího dílu to mohli rovnou si mohli zajet zakázku. Rovnou jakoby na začátku a nemuseli čekat na to, než se vyspím. Než jakoby někam dojedu a vyspím se a tak dále, tak radši bych to udělal tak, že... Se teď vyspím na konci tohoto dílu a potom rovnou zajedem tu zakázku. Nebo spíš si vezmeme tu zakázku a zajedem, ne, že rovnou, že rovnou někam pojedem a bez zakázky, nebo, no chápete, doufám, že to chápete, tak jsem to myslel. Jestli ne, tak asi jsem fakt špatný. Dobré, tak jo. Kde jsme? O, tady bude benzínka. O, já ty doly nenávidím, protože tam jsem se seknul, myslím, že před 2 nebo 3 dílama dokonce. Tam jsem se seknul úplně nechutně a bylo to fakt hrozný, musím říct. Fakt hrozný, protože jak jsem se tam seknul, že tak já jsem tady mohl vyjet a hrozný. Příšerný, nechápu to, příšerný, úplně hrozný. Tak, dobré. No, tak ale, jako nemusíme jezdit pořád nějak do kopce, ne? Mohli bychom jako trošku nabrat na tu rychlost. No, oni si tam jedou klidně 800 km v hodině, protože jedu z kopce, že jo? Jenže já jedu do kopce jak nějaký trotl a to jsem se těšil, že až pojedu na dálnici, tak to bude lepší a pojedu rychlejš. No, tak asi prej ne. Ale teď nějak nabírá na ty rychlosti. Předtím nějak ubírá, teď nějak nabírá. Dobré, děláš mi radost, tahači můj. No, já bych si mohl ten táž taky nějak vylepšit, že? To bych mohl. Se podívám, jaký máme třeba nějaký vzory na to, na malování toho táče, to bych se mohl podívat, protože tam nemáme žádný vzor, myslím, že tam máme jenom čistou barvu, že jo? Já teď nevím, jo, máme tam jenom čistou barvu. Což nechci, protože je lepší samozřejmě tam mít nějaký vzor a přizpůsobit si ho podle sebe. Takže bych, mohl bych si koupit třeba nějaký vzor, jestli tam bude nějaký přijatelný, jestli tam vůbec nějaký bude, že jo, protože oni se odemykají až od těch vyšších levelů, ty lepší vzory. Tak uvidíme, no, třeba
Počkej, za tuhle zakázku dostaneme kolik? Jo, 369 tisíc. Takže budeme mít nějakých 760 tisíc. Kde je odbočka? A tady. Takže bychom mohli... Jo, třeba tam nějaký za 700 tisíc bude, no. Doufám. Chci si nechat něco málo na rezervu, jakoby na to, až třeba, já nevím. No, prostě nechci se dostat úplně nějak drasticky do mínusu, takže nechci utratit všech 760 něco tisíc. Třeba jenom těch 600 padem, možná těch 600 jenom. Říkal jsem 700, já vím, ale teď jsem si to rozmyslel kvůli tomu, že vážně nechci nějak jakoby utratit všechny prachy. Teď tady bude odbočka, že jo, myslím, že tam byla. Jo. Jo, dvě dokonce, aha. Nechci utratit všechny prachy na to, abych utratil za nátěr, nebo za vzor prostě natáhači a potom bych neměl na třeba, nevím, nějakou opravu, nebo na nějaký nezbytný vylepšení, nebo já nevím, prostě na něco takového. Takže radši si něco nechám v plusu a potom, abych na to nedoplatil. Se kouknu, kolik vůbec platíme denně, nějaký 267 tisíc, to je slušný. A teď nám zbývá splatit kolik? Jo, 214 tisíc, tady z těch, aha, to mi dává 14 tisíc, to kdyby jsem splatil, tak by mi ubývalo o 17,5 tisíce méně denně. To nevím, to nebudu dělat. A kolik že dnů mi zbývá na zaplacení, pardon? 5, no tak pak to na to kašlu. No, tady bychom měli odbočit, ale můžeme být rebelové a neodbočit. To bychom docela mohli, ale ne, kašlu na to. Ježiš, já už jsem se bál, že tenhle ten táhač odbočuje taky, to by bylo docela hardcore, kdyby já jsem byl tak rozjetý libově a on by odbočoval úplně stejně. A ještě by zpomalil, víte co, takže abych to úplně do ní napral a podíval bych se mu, co veze za náklad. Teda, kdyby to bylo ve skutečnosti, tak bych se mu podíval, co veze za náklad Ferrotrack se má to dobu, bohužel to není tak, že... Když to do někoho naperu, tak mu třeba nějak ohnu plechy, nebo se podívám do jeho kufru, nebo nic takového. To, že se podívám do jeho kufru, myslím to, že třeba... jakoby to do ní naperu až tak, že... Cože? Jo, pokuta za překročení maximální rychlosti, no tak to je dost možný, že jsem předtím měl, no. Jo, tak to je tato pokuta, na kterou jsem zapomněl, no vy jste si tam určitě zase za monitorem, ne, Mikey, to je ještě pokuta za překročení maximální povolené rychlosti, a za to si zaplatil, a ty se nepamatuješ, no, tak teď už to vím. Dobrý, to děkuji za informaci, aspoň, že teď už vím, za co jsem platil, protože jestli bych to nevěděl doteď, tak by to bylo docela špatné. Tak a já tady to obkroužím, teda neobkroužím, ale prostě si to tady tak nějak obědu a bude to v pohodě. Tahle autíko, co to je za autíko? Já se dostanu blíž, tak to budu vědět. Jo, to je golfík, to je starý dobrý golfík. No starý až tak ne, ale dobrý golfík. Tak, ale ty bys mohl jako trošku přidat, to že tě dohání táč není normální, kámo, to ti říkám upřímně, víš co. Já až tě neuvidím na střechu. No vidíš to, až neuvidím část tvojí střechy, chtěl jsem říct, že až neuvidím část tvojí střechy, tak... Tak už pravděpodobně uvidím, co máš v kufru. Tak. Tak si tady odbočíme, protože tady nebude díl odbočka, že jo? No v podstatě, jo, doufám, že jste to slyšeli. V podstatě skoro až na konec dílu nebude odbočka. No ne, v podstatě, ale až na konec dílu nebude odbočka, no. Potom tam bude odbočka na Brno. Tak, vlastně sjezd dálnice, to není jako odbočka, ale je to spíš sjezd dálnice tam bude, což je dobré. Tak, no já si myslím, že bychom ale tam nemohli tam být za 3,5 hodiny, co mi to píše na té navigaci, ale myslím, že bychom tam mohli být za ty třeba 2,5 hodiny, teda jestli to ten táč vytáhne teď na stovku 100 km za hodinu. Jestli ne, tak tam budeme za tu odhadovanou dobu, co mi to píše. A jestli jo, tak tam budeme za 2,5 hodiny plus minus, myslím. Schválně, teď je neděle 1:30 v noci. No, tak to jsem zvědavej, za jak dlouho tam dorazíme. Samozřejmě tam dorazíme v neděli, ale jsem zvědavej, za jak dlouho. Takže půl druhý, takže bychom tam měli dorazit třeba, když já jsem říkal 2,5 hodiny, takže ve 4 plus minus. Bychom tam narazili podle mého odhadu.
No a jestli to tak není, tak bychom tam dorazili v 4:30. Podle, jakoby podle té navigace bychom tam dorazili nějakou sek půl pátý až nějak ve 4:45. Což není zrovna přijatelná, co dělá to Cčko? To je tempomat, jasně, co dělá Bčko? To nic není. Oh, zastavil jsem foťák. A dobré, foťák už se zaplý, takže můžeme jet dále. Což je paradička. Tak jo. No jo, jedeme 117 km, 118 km, 109, ty krása, no, trhám rekordy. Již předtím jsem měl 141, ale to je jedno. To vůbec nikomu nevadí. Ale aspoň, já jsem už v Česku. Jsem už v Česku, kámo, tady je Ostrava. Odbočíme si tu Ostravu. No by to bylo docela zajíška, já bych tam potom musel takhle. Ne, nemusel, jako abych potom mohl takhle, že jo? A zase takhle. Jenže to by byla moc zajíška, tak to na to kašlu, to ne. To nebudu dělat, protože to by se mi nevyplatilo, takže radši si ji nechám neodemknutou a někdy prostě pojedem do Ostravy. Nějakou zakázku si vezmeme prostě někdy do Ostravy a potom... potom pojedem z Ostravy, no. Já bych mohl, třeba příští díl, to se podívám. Jak daleko je to z Brna do Prahy? Jaj. Já bych mohl třeba z Brna třeba do Cínu nebo do Bratislava, ale to ne, že? Nebo do Banské Bystrice a potom bych jel do Prahy a z Prahy do Ostravy. No prostě chtěl bych někam do Brna. Z Brna teda bych chtěl potom někam, odněkať můžu jet potom do Ostravy. A prostě já si chci odemknout celou Českou republiku, takhle to řeknu. Jakože Ostravu, Brno a Prahu, takhle. Spíš, no. Tak. Takhle bych to řekl asi spíš nejlépe, protože když řeknu, že si chci odemknout celou Českou republiku, tak to vyzní tak, že bych chtěl jakoby všechny ty cesty si tam projezdit a takhle. Což by bylo samozřejmě taky hodně fajn, ale myslím si, že to není skoro realistický. Já nevím, kolik máme odemknuto. Proskoumám 29%, no tak to je dobré. To si myslím, že je v pohodě, no. Jsem myslím, že jako, že je docela dost, jako. Docela hodně, jako já si myslím, že nám to stačí, ne? No, já si myslím, že to je docela hodně málo, 29%. Já nevím, jestli tam je odbočka, radši si odbočím doleva. Nevím, jestli tam je sjezd, nebo... Aha, tam je, no spíš, no já nevím, jestli to je... Jestli to, když to jde jakoby nahoru, jestli to je nájezd nebo sjezd. Ale ne nájezd, je spíš to, jakože to jde, jede na tu dálnici. To je spíš nájezd, že jo. No, takže to je, i když to není dolů, což vlastně, a měření rychlosti, já bych měl zpomalit. Protože nechci další pokutku, tak jedu jenom 80 kvůli tomu měření. Pecka. A teď to vypadá, že by tady mohl být kopec dolů. Já i tak ne, tak tady bude rovina. No, ale aspoň něco. Aspoň to nebude zase tak horký, že bych... Je tady trošku kopec nahoru dokonce ještě. Aspoň to nebude tak horký, že bych nějak extrémně třeba zpomaloval nebo tak něco. Ale my už jsme skoro tam, kam to docela ubývá hodně ta cesta, ty. Já jsem myslel, že to bude tak ty... Nevím. Nikdy jsem nemyslel, že by ta cesta mohla tak ubývat. Prostě vždycky jsem si říkal, sakra, já třeba nebudu mít o čem povídat, nebo tak něco, víte co. Jenže potom, prostě já nevím, když to hrajete, tak prostě to ubývá rychleji, že? Já fakt nevím. Prostě je to tak, no. Tak jo. Hele, kopeček dolů. Oh, nice. Tak tady se naberu rychlost, i když tady je zatáčka. No breakers. I zatáčce, ale zrychluju, ne? No, zatáčce se spíš ta rychlost drží, jak to koukám. Ale po té zatáčce to vždycky úplně rozkalím. Teda pokud tam je kopeček dolů. Což taky někdy bylo, že jsem jel jakoby... O, je tady trošku kopeček dolů, malinko. Že jsem jel někdy jakoby se zatáčky, že a potom takový kopec, kam, tam jsem to úplně rozkalil. A potom tam byl zase kopec nahoru. Což bylo nepříjemné. No, trošku. Tak, já už tam skoro budu, už tam skoro jsem. No jo, už brzdím, ty krásu, 142 km, to jsem ve městě. Teda, teď ještě ne, ale, jakoby jo, no. Ale jakoby ne, no. A mohly by ty města udělat trošku víc realističtější. Protože, o, sakra. Víc realistický,
pardon. Protože, a já bych si to tady mohl uložit, i když už jsem jakoby v cílové rovince, ale i tak si to radši uložím, protože náhoda je blbec a můžu i teď, že jo, se s někým střetnout a může mi nebourat tahač a třeba mít nějaký procenta na tom nákladu. Jo, ježiš, Brno je vlastně takhle úplně debilně udělaný, já v tomhle nemám rád takový Brno, je. Já mu dám přednost. Já vím, že kdyby jsem dal blinker, aha, on jde tam. Já vím, že kdyby jsem mu dal blinker a on by chtěl jít jakoby dál, tak by mě jakoby pustil. To vím, to je o ty 1.9 teď nově, ale já jsem mu dal přednost, já jsem hodnej. No, abych to dopověděl, na tom Brnění mi vadí to, že vlastně jakoby, že to je rozdělený do těch dvou jakoby míst, dá se říct, prostě mi to vadí v tom, že je to docela omezující, když chcete prostě co nejrychlejší třeba dostat do opravny, tak potom musíte jet ještě někam jakoby dál, jakoby do druhé části města, což mi docela vadí. A tady je jenom garáž a firma, což mi taky docela vadí. Ježiš, to je ten blbej nájezd. No tak to se zdravě, jak to dám. Tak to bude zajímavé. No, tak. A rovně. Ne, nechci. Já si tam zkusím zajet, když tady je ten... Oh, shit. Dobrý, mám 1%, díky. Ne, tak 1% to nic není, že jo, to si nebudu to načítat tu hru. A jsem se tam zase, sakra. Mě to chcíplo, jako vážně. No, dobré, jsem tady, paráda. Jenže tady se najíždí tak blbě. Tady je úplně ten malý prostor, že jo, a najíždí se tady fakt blbě na to místo určení. Nenávidím to zase to najíždění. Oh, přesně na druhou stranu jsem chtěl. Ne, nechtěl. Dobře, jedu. Tak. Teď tam trošku takhle najedu. Takhle, tak. Teď takhle, no tak úplně blbě tam najíždím, si myslím. Víte co, na to kašlu, téčko sakra, dám enter, já na to kašlu, na to nemám nervy. 1% odlačil, to mi tolik, jsem 12, kámo, dobrý, tak si dáme nějakou novou tu zkušenost. No, dovednost, pardon. Co bychom si mohli dát, sakra, DPIčka, Abych si dal možná náklad to vysoký hodnotě. Tak, použít. Parádička. A jdeme si objevit Brno. Nebo spíš jdeme teda do toho... Počkej, tak dlouho nahrávám. Jo, v pohodě. Jdeme do toho... Jak se tomu nadává? Sakra, myslíte, že mě tady někdo pustí? Vypadá to, že tam nic nejede, nesvítí tady světla. Tak jakože jsem myslel, že tam na té silnici jsem neviděl, že by tam svítil světla od auta, tak jsem se na to vykašlal a jel jsem. Tak já jedu teď do té druhé části toho Brna. Měl bych si možná zvýšit citlivost brzdění. Tak. Ale líbí se mi, že prostě ten Eurotaximátor mi přijde, že dělají víc realistický. Než jako by byl předtím, ne přímo v tom, že by to předtím nebylo realistický, ale jakože třeba to, že vás ty řidiči už pouštějí a že vás objíždí, když jste nabouraný a tak dále. Tak já se podívám na nějaký nový obchody, jo, já se nejdřív ale podívám, jestli vůbec nějaký nový vylepšení jsou na Volvo. To bych se mohl docela podívat. Volvo, ano. No, tak to se tam podívám, to je jasný. Vypadalo, že to tam toho jde co dost. Tak, obchod s vylepšením, první, tady je toto. No ale pozor, celkem k zaplatení 756 tisíc. Jak jsem říkal, to nechci platit prostě. Sakra. Já jsem měl jaký, počkat. Přeji si zrušit, ano. Jo, jasný, já jsem tam měl totiž ty světla. Tak, podvozek novej není, motor novej. Není, to no to nic, exkluzivní, že bych si ho koupil, ne, já jsem říkal, že chci jenom nalakovat, nebo namalovat, no dobře, tak na tomhle se nic dělat novýho nebudu, na to kašlu a podívám se na tu lakovnu, nějaký vzory, pozor,
vypadá to k světu tady nějaký. Co když si na to stopí? O, to nevyzní tak hezky. Nebo toto, že bych si dal. Že bych si dal třeba... že bych si dal třeba... Jo, počkej, dáme si tu šedivou. A tam by mohla být taková světlejší červená. To by mohlo být docela hezký, jako ty přechody červený. A nevím, jestli to někdo má. Jako je to docela hezký, ale... Ale nevím, no. To ne, to ne, to si nebudu dávat. Nahoře bude černá. Ve prostředí bude modrá. Dole bude modrá. A tady bude bílá. To je hnusný. Nebo ten pruh bude černý. Nahoře bude... To taky není zrovna hezký. A tady by mohla být... Počka, tady bude černá. A tady by mohla být taky černá. Já fakt nevím, poraďte mi. Jo. Poraďte mi, do příštího dílu mi poraďte, jak mám... Pod tento díl mi napište, jak si mám napravit ten táč. Já si to zatím nebudu dávat. A vy mi napište do komentářů, jak si myslíte, že bych se měl nabarvit, nalakovat ten tahač. Protože mě to docela zajímá, zajímá mě váš názor. A udělal bych to podle vás, to je docela dobrý nápad. Ještě, že mě to napadlo. A takže jo, takže mi napište do příštího dílu, jak byste chtěli, aby jsem udělal ten lak na tomhle tahači. Protože upřímně mě to vážně docela zajímá. Já už jsem přišel o to, o prachy. No, takže mi určitě napište, já za to budu velice rád. A teď ještě musím vyfotit náhled. Nemyslete si, že by jsem si na to vzpomněl až teď. Ale chtěl jsem to tady vyfotit vedle těch tahačů dvou. Takže takhle. Oh, sakra, jsem moc blízko toho jednoho. Tomu jednomu. Tak, takhle. Pořád jsem blíž tomu jednomu. Takže takhle by to mohlo být, takhle. Takhle by to mohlo být, ne? Ne, trošku ještě zacouvat. Takhle, tak. A teď rovně trošku popojet. Tak, ukažte, jak to vypadá, čekat. Trošku takhle popojet, malinko. Dělej, tak. Tak, takhle by to mohlo vypadat dobře, ale nevím. Režim focení, ukažte to. Nejsem tam zrovna moc rovnaný. Musím ještě trošku doleva popojet. Tak co mi vychytaný. Tak, trošku doleva, jo, říkáš. Takhle si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Ne, ještě, ne. Trošku doleva ještě. To jsem se s tou bílou čárou. Takhle jsem se, že a trošku se opět doprava. Takhle. Ne, ještě trošku doleva. takhle, aby to mohlo být hodně v pohodě. Takhle, tak. A teď rovně malinko. Ne, trošku zacouvat. Takhle. Zkusíme to takhle. Takhle by to mohlo být OK, ne? No jo, takhle je to parádička. Takhle je to krása úplná. No, tak uděláme několik variant. První varianta by mohla být takto. Ale trošku to zorný pole takhle, tak. Blablabla. Tak, vytvoří si nějak obrazovky. Parádně. A další varianta by mohla být toto. Ty kola dáme pryč do toho druhého táče, i když tomu se moc nevyhnu asi. Ukaž to, no tak to by bylo divný. Tak to můžeme dát třeba takhle. Třeba takhle, že by to mohlo být. Nevím. Takhle ne, takhle už tam jsou vidět ty kola, tak zkusíme, takhle ne, takhle. Zkusíme a trošku se zkusíme natočit, co nejvíc by to šlo takhle. Takhle. Tak, máme tři varianty, tak uvidíme, jak to půjde. A nebo bychom mohli ještě takhle, ne to ne. Nebo ten jeřáb, ne. Já si myslím, že takhle je to OK. A já si to uložím. A myslím, že jsem chtěl udělat ještě něco sakra, ale nepamatuju si co. Něco v tom jednou trochu. No, nalakovaný nejsem, to vy mi napište do komentářů, na to prosím vás nezapomeňte, že mě to vážně docela zajímá váš názor. Opravovat se nebudu, že mám 1%, takže já jsem si, že jsem udělal všechno, co jsem chtěl. Jo, podívám se, co by mohlo být tak nějak... ta vzdálenost na to, abych jel z Brna někam a aby to dalo odtamtať do Ostravy těch 500 kiláků. Myslím, že by to mohlo být buď Budapešť nebo Debrecen. Debrecen. Jej, tady to je docela hodně, teď už to docela ubylo. Takže
Budapešť, Banská Bystrica, to ne, to je málo. No sakra, ono tam nic takového není. Ne, já jsem si nechtěl vzít zakázku, sakra. To jsem nechtěl. Tak, to se omlouvám, ale to jsem nechtěl. Mě občas tam už kliká dvakrát, ale to nevadí. Ukaž to. Tak. Kde je Bremen? No tak to ne, pardon, to se vám omlouvám. No tak to vůbec ne. To vůbec ne. Dobře, tak to dáme délka trasy. Takhle, jo, délka trasy takhle. Banská Bystrica ne. A tady už jsou hodně dlouhý. Ne zase! V klidu. Tak. Mannheim, ale to už jsou dlouhý trasy, kam? Vážně. Dobře no, tak nevím, jakou zakázku se vezmeme příštím díle, ale to vůbec nevadí, ten nebudem teď řešit. Já se s vámi rozloučím pro tento díl. Pokud se vám video líbilo, tak budu velice rád, když dejte toto video lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích a dalších dílech a nemáte u nás ještě odběr, tak je dole tlačítko odbírat. Pokud byste chtěli, aby se na nás dozvědělo více lidí, tak sdílejte naše videa, sdílejte slunečko videa, sdílejte náš kanál. Dejte o nás vědět vašim kamarádům nebo tak něco. A já se vás budu těšit, napište nějaký hezký komentář, napište mi, co si mám dát, jaký lak si mám dát na ten táč, protože chci slyšet vás názor, chci se zařídit i podle vás. A já se vás budu těšit u dalších videí a dílů. Loučím se s vámi. Adios.